Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z Pálie. Omlouvám se za svoji lenost. V pátek jsem natočila videjko, který jsem chtěla o víkendu sestříhat, ale v sobotu jsem si koupila Disney Dreamlight Valley, což je hra podobná Páli, jenom je pro moje oko hezčí po grafické stránce. A celkově taková propracovanější, co se týče těch funkcí, takže já jsem na to o víkendu vůbec nešáhla. A nešáhla jsem na to ani v pondělí, ani v úterý. A vlastně tohle video, to pokračování těch kvestíků předběhlo. Protože v úterý byl oznámen další peč. Takže my si teď projdeme, co nás v páli čeká. Protože prý spousta hráčů tráví čas tím, že se snaží vylézt na vrchol čehokoliv, na co jim zrovna padne zrak. Tak se můžeme těšit na překážkovou dráhu. Ne každýho tedy aktivita osloví, proto za ní není žádný unikátní plišák údajně. Jde prý spíš o pocit úspěchu než o odměny. Což si myslím, že je na jednu stranu fair, Na druhou stranu hmm, to možná nebude až tak motivující. Nicméně já se na tu překážkovou dráhu celkem těším. Já, když jsem viděla vlastně ten obrázek, který Pália zveřejnila, který se prý ještě trošku změní, protože bude pro té překážkové hry přidaná mlha, mě to strašně připomnělo. Halloweenský event na Guild Wars 2. Tam jste se vlastně snažili uh, vyskákat na Clock Tower a byl to hrozný hardcore. Já nejsem na skákačky a já jsem s tím strašně bojovala. Ale zároveň to bylo hrozně zábavný, jo? Takže se na to těším, jak to bude vypadat. Druhou oznámenou věcí jsou flow trees, což jsou vlastně takové ty magické fialové stromky. Ohlasy na flow trees byly takový, že jejich spavn je hodně vzácný. Je pravda, že... Mně osobně přijde, že, čím, že, musíte trávit ve hře non-stop, abyste nějaký našli, protože ze začátku ten první měsíc, kdy jsem hrála takovým tím stylem, že jsem neměla tolik času a vždycky jsem jenom přišla, udělala jsem si pár věciček, někdy třeba jenom reputky, tak jsem žádný nepotkala. Ale jakmile jsem dostala toho času trošku víc a trávila jsem tu celý den, tak jsem jich dokázala potkat třeba, nevím, deset. Takže to takový, že musíte fakt závislačit, abyste nějaký našli, nebo mít sakra štěstí samozřejmě. no a vývojáři se teda rozhodli, že s tím něco udělají a přišli s takovým příběhem, že tím, že se chrámy začínají probouzat, tak začnou vznikat háje těchto stromů. Budou se objevovat jako skupinky různých velikostí, Jednou za pálíský den se objeví malý seskupení, který samozřejmě díky tomu, že to bude taková větší skupinka, bude lépe viditelné. Jako třetí tady máme Flare Arrows. Aby se hráči na mapě lépe našli, přidají do hry něco jako světlice. Tyto šípy nebudou způsobovat žádné poškození, zanechají pouze na obloze po dobu jedné minuty vizuální efekt. Barva bude náhodná, a každý hráč bude mít v danou chvíli aktivní pouze jednu světlici. Pokud vystřelíte novou, tak ta předchozí zmizí. Máme tu i zveřejněný materiál na výrobu a tím je 5 Hardwood, 5 flintu a jeden lotus. Dále tady máme proximity chat. Je to vlastně kromě Flare Rose další často požadovaná funkce, která se v blízké budoucnosti chystá. Je to vlastně chat pro hráče ve vašem okolí. Spousta her tento chat nazývá jako local chat a vlastně tím nebudete spamovat celý server. Bude to nový textový kanál, který umožní posílat zprávy výhradně hráčům v jejich blízkosti. Takže když se teď za mnou spavne třeba právě zrovna ten Flow 3, a já se na něj budu chtít svolat vlastně nějaké pomocníky, tak nebudu spamovat celý chat, ale vlastně napíšu do toho proximity a pokud zrovna v mém okolí někdo bude, tak si to přečte a přiběhne, aniž bych spamovala vlastně celý chat. Bude to mít určitě nějaký radius, nějaký okruh vzdálenosti, ale o tom se tu zatím nepíše, nevím, jestli nám to nějak potom prozradí. Každopádně tato funkce přijde během několika příštích měsíců. Za co ale já osobně dávám obrovský palec nahoru, je rozdělení inventáře. Aby nám prý vývojáři usnadnili mnoho cestování domů a ven, tak přidají samostatný vlastně inventář pro munici a návnady a questové předměty. Vylepšení budeme moci koupit u Zekyho za zlato a po zakoupení všech budeme mít 40 slotů na munici a návnadu. Inventář na questy bude mít kapacitu neomezenou. Tohle je věc, kterou já hrozně ocením, protože inventář je nekonečný boj. <laughs> Přesuneme se na vylepšený workbench. Nedávno byl zaveden Multicraft a v příštím období se prý můžeme těšit na více vylepšení, včetně možností třídění a aktualizaci karet. No a máme tu poslední věcičku, která stojí za zmínku a tím je těžba a Star Stones. Kultura Magi je hluboce ovlivněna hvězdami a měsíci. Součástí této kultury, o kterou jsme se v Páli nepodělili, jsou hvězdné kameny, které odráží naše znamení Luny. Lunární znamení je fáze dračího měsíce, ve kterém jsme se narodili. Podobně jako v reálném životě přiřazujeme kameny k měsícům narození, má každé znamení Luny přiřazený hvězdný kámen. Kameny budeme nacházet náhodně při těžbě normálních kamenů. Budou mít prý vysokou cenu a výrazně tak zvýší ekonomický potenciál těžby. Což si myslím, že je fajn, protože, jak už jsem právě zmiňovala, hru Disney, kterou teď nehraju, tak tam se nádherně dá během chviličky vydělat právě pomocí té těžby. Toto si myslím, že bude super. Kameny si ale můžeme také nechat jako dárky pro vesničany, takže pozor, vesničani budou chtít nové dárečky. No a jinak se dále plánuje klečící emote, nové odstíny pleti a rysy obličeje a nová lovecká stvoření. Takže já jsem strašně zvědavá, se kterýma příšerkama přijdou příště, protože třeba ty čapinky, ty jsou úplně fakt nejvíce rostomilý. No a to by bylo teda z dnešního videa všechno. Já doufám, že už se dokopu na pokračování těch kvestíků, protože... Já jsem fakt hrozná, já se nedokážu od té druhé hry odtrhnout. <laughs> Ale chtěla bych samozřejmě na vás tolik neprdět a vydat vám videjko, takže si nějaký den prostě kopnu do zadku a překonám se. Nicméně já se s váma dneska loučím, doufám, že se vám videjko líbilo, můžete mi napsat do komentáře, na co se těšíte nejvíce a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!